Dobrý den, zdravím vás. Právě se nacházíme téměř v centru Jičína, na Lidickém náměstí, kde mám pro vás do prodeje byt o dispozici 2+1. Já se jmenuji Zdeněk Luňák, jsem realitní makléř a těším se, až vám byt ukážu. Bytová jednotka je v osobním vlastnictví a je situována ve zvýšeném přízemí 8podlažního panelového domu s výtahem. Schodby je přístup do všech místností bytu, a tedy obývacího pokoje, ložnice, samostatné kuchyně, na toaletu a do koupelny. Celková užitná plocha bytu činí 52 metrů čtverečních a samozřejmě k němu náleží ještě sklepní koje. Byt je v pěkném stavu a připraven k okamžitému užívání či případné rekonstrukci dle nejmodernějších trendů a představ nového majitele. Bytový dům už naopak revitalizací prošel a vstup do domu je vyřešen pohodlně na čip. Lokalita tohoto domu je skutku vynikající. Právě procházím touto krásnou alejí, po mé levé ruce je daný bytový dům, po mé pravé ruce je nádherný park. Zde si můžou trávit volný čas vaše ratolesti, anebo třeba vy můžete jenom tak relaxovat. Hned u domu je také prodejna potravin, samoobsluha, přímo za domem základní škola a nedaleko přes náměstí najdeme i mateřskou školu. Samozřejmostí je veškerá občanská vybavenost. Pokud se vám byt líbí, tak mi zavolejte a já vám ho rád ukážu i osobně. A pokud se vám líbí způsob, jakým nemovitosti prezentuji, tak mi zavolejte taky a můžu pomoct prodejem i vám. Mějte se hezky a ať se vám daří.